Vzpomínáte si na můj Express, který jsem natáčel v dubnu v Berlíně? Tak o něm jsem si myslel, že to byl nejrychleji natočený Express na metrobusu vůbec. Jenom 40 minut mi stačilo k tomu, abych natočil všechno, co bylo potřeba. Dnes jsem víc jak 40 minut zabil jenom hledáním místa, kde natáčet. Buď tam bylo moc slunka proti mně, moc slunka proti kameře, moc lidí, moc psů, moc komárů, takže jsem skončil tady. Nezbývá mi než doufat, že tu nebude příliš mnoho vlaků. Do finále velké soutěže na dodávku tramvají pro Prahu se dostali tři výrobci. Česká Škoda Transportation, polská PESA a švýcarský Stadler. Od vítěze dopravní podnik závazně odebere 40 tramvají. Celkově jich ale bude moci získat až 200. Tramvaje mají mít délku 32 metrů a pojmout 220 cestujících, z toho 60 sedících. Předpokládaná celková hodnota zakázky je 15 miliard korun. Při výběru vítěze bude hrát největší, a to 50% roli cena. Mezi další kritéria ale patří také hmotnost tramvají, obsaditelnost vozidla, délka záruční doby či cena náhradních dílů. Ačkoliv jsou tři výrobci na pražské poměry vysoké číslo, tak je překvapením, že zájem neprojevili dva největší evropští výrobci kolejových vozidel – Siemens a Alstom. 9. června byl představen návrh železničních jízdních řádů pro rok 2024. Naleznete jej na stránkách Správy železnic. Novinkou by mohl být odkloněný Nightjet z Gracu do Berlína přes Prahu na místo Polska, prodloužené vybrané valašské expresy do Prešova nebo nové sezónní spoje mezi Kralovicemi a Rakovníkem. Smutnější změnou by naopak mělo být prodloužení cestovní doby z Prahy do Plzně. Aktuální podoba jízdních řádů ale není finální, naopak je otevřena připomínkám a to i ze strany veřejnosti. Pokud tedy v návrhu spatříte nějakou nepravost, neváhejte se obrátit na odpovídajícího objednatele dopravy, u dálkových linek na ministerstvo dopravy, v Praze na Ropit nebo ve Středočeském kraji na IDSK. Dopravní podnik hlavního města Prahy spustí v létě testovací provoz nástupních dveří pro automatické metro. Pokusným králíkem se stane konečná stanice Zličín. Stěna s dveřmi bude konkrétně vystavěna podél prvních dvou vozů ve směru Černý most. Při testování má být přístup do těchto dvou vozů zablokován. Po strachu středočeské železniční dopravy Petru Boreckému pomalu dochází dech. Tak by se dala interpretovat zpráva, že na jedné trati, kde chtěl tento radní zastavit provoz, došlo od víkendu k rozšíření platnosti tarifu PIT. Konkrétně je řeč o lince U14. Integrované jízdenky nově platí na celém úseku z Lužné u Rakovníka do Žatce. Žatec se nachází v 10. tarifním pásmu. A o expanzi PIDu do Ústeckého kraje ještě jednou. V reakci na výrazné zdražení komerční linky Litoměřice Praha, provozovanou společností Busline, odstartovala příprava nové linky v této trase, která by byla integrovaná do systému PIT a DUK. Dopravcem na lince se má stát ČSAD střední třídy. Linka má mít 12 zastávek s konečnou v Letňanech, kam jízdenka vyjde na 110 korun. Společná jízdenka i na Pražsko MHD pak bude stát 130 korun. Tento víkend skončila 8 let trvající železniční výluka mezi stanicemi Varnsdorf pivovar Kocour a Zajv Hennersdorf. Vlaky v tomto přeshraničním úseku nejezdily kvůli špatnému zabezpečení přejezdu v Německu. Po obnovení provozu úsek obsluhuje linka L7 z Liberce, kde provoz zajišťuje dopravce Die Länderbahn. České dráhy ve spolupráci s objednateli dopravy spustily reklamní kampaň, která informuje, jak levné a časově nenáročné je posprejovat vlak. Smyslem této kampaně je zamezit čím dál častějšímu vandalismu právě na vlacích, zejména City Elefantech. Jak moc se ale strefuje účinkem, můžete posoudit sami. Skončícím školním rokem se ke konci blíží i většina dlouhodobějších výluk. Již v neděli se vrátí vlaky na trať z Berouna do Roztok u Křivoklátu nebo z Kutné hory do Zruče nad Sázavou či autobusy do Plzeňské ulice. Čeká nás ale řada krátkodobých výluk. Například noční vlaková výluka mezi Satelicemi a Hlavním nádražím nebo typická víkendová mezi Prahou a Lysou nad Labem. To je pro tento Express vše. Já jenom zmíním, že během natáčení mi tu projeli pouze dva vlaky a připomenu vám, že 26. června se koná narozeninová oslava smyčky Dlabačov. Zatím ahoj!